plít celý ten zápas. Dobře. Dobře. Se nedá vydržet, budou hrát 20 minut minimálně. Na 300, jo? Na 300. To je 20, to je 20 minut. Thank you.
Deset je, už ty dvě rohle zdejí.
Kolik už mají tři sety za sebou, jo? Jo, já nevím, že bych měl. Já jsem tu tvrdy, když se nemůžu.